V pondělí 20. května vystoupilo v multifunkčním centru Léčivé divadlo Gabriely Filipy. Akci spolupořádal Fokus Vysočina a bláznivá rodinná komedie diváky pobavila i dojela zároveň a mnozí se v ní i našli. Situační komedie pojednávala o jedné normální rodině herce, terapeutky a jejich dospělé dcery, která si domů přivedla svou novou lásku. S velkou dávkou humoru a sebeironie vám rodina svěřila své malé radosti, velká trápení i nejskrytější tajemství okořeněné spirituálním pohledem na život. Pojednávala o výchově, o soužití po 25 letech života, o sexualitě a také spiritualitě. V představení plném písní, manter, tance, flamenka, humoru, ale i cenných rad do života jste mohli vidět Gabrielu Filipy, Maria Kopce, Sofii Karoch Filipy a Ettore Galotti. A po zhlédnutí představení terapie rodinou jste možná zjistili, že ta vaše rodina je zcela v pořádku. Poslední představení terapie rodinou této divadelní sezóny odehrála Gabriela Filipy spolu s Léčivým divadlem pro Fokus Vysočina a jak uvádí, je ráda, že mohou pomáhat finančně i v podvědomí. Věří, že se Fokusu bude i nadále dařit v jeho bohulibé práci pomáhat lidem s duševním onemocněním. Na závěr poděkovala publiku v Hlinsku za nekonečné potlesky a ovace.